krásný, proč jsme ve Vysokých Tatrách, protože tady probíhá dnes, bude probíhat předpremiéra filmu Příliš osobní známost. Pozvali jsme všechny novináře, různé vás jsme pozvali a vlastně já poprvé taky uvidím film, tak se na to moc těším. Jo. Tak Viktor stanuje před naším domem. Tam rozhodně nezůstane jedno oko suché, ani jedno, to je jistota, protože nám tam hraje strašně talentovaná, mladá, možná spíš i malá kolegyně, která je úplně úžasná. Ten příběh je prostě je veselý, je, fakt já jsem se i u toho scénáře, i u toho natáčení hodně nasmála, jsou to jako krásný trefný dialogy, no a pak jako v životě prostě člověk je zamilovaný, všecko je to krásný, máte nasazený růžový brýle, no a pak to začne ten kolotoč. Tak tady to taky začalo, tady jsme neskončili svatbou, happy endem, ale je tam určitě jistá naděje v to, že když se dva lidi mají rádi, tak prostě na sobě musí zamakat a když se najdou, tak to je teprve začátek té práce a když překonají ty nejtěžší věci, tak potom teda může přijít ten opravdu ten dar toho vztahu. No. Raznášť, známosť. Takto, išla som sem s tým, že všetci si budú myslieť, že je to niečo podobné ako prvý film. A aj keď som hovorila svojim blízkym ľuďom, že je to trošku iné ako prvý film, tak všetci hovorili, že no jasne, to by každý chcel, že je to niečo iné. A potom každý za mnou chodil a hovoril, že ježiš, áno, to je fakt trošku iné ako ten prvý film. A tie reakcie sú pozitívne, akože neviem do akej miery môžeš brať svojich blízkych, že je to objektívne, ale sú pozitívne. Vystiskali sme sa, všetci nám popriali, aby teda ten film bol úspešný. Ale myslím si, že to, čo sme chceli s Martou dosiahnuť, sme dosiahli, lebo dosiahli sme emócie. Ľudia sa aj usmievali, ľudia aj pustili slzu, ľudia chvíľočku po tom filme ostali sedieť a tak trošičku sa potrebovali otriasť a to bolo presne to, čo sme s Martou chceli, keď sme ten film robili. Otec, a ty nejsi jej matka. Máte ti jenom mňa. No ja stále hovorím, že Valentínka nám trošku padla z neba. Takže sme robili pomerne dosť dlho castingy a keď sa táto malá objavila 5-ročná, naozaj malilinka, ona vyzerala snad na 4 a začala som s ňou pracovať, tak si hovorím, fúha, doslova padla z neba, proste to je talent. To je, ja som hovorila, že to je dieťa, ktoré sa objaví naozaj čas od času, lebo to nie je len o tom, že tie emócie z nej dostanete, ako rozplakať dieťa nie je až zase tak ťažké, povedzme. Ale to, že ona bola schopná potom v tej emócii ďalej hrať, ona mala neuveriteľnú schopnosť sa vlastne dostať do situácie a veriť tej situácii. Čiže ona prišla na plác, ako náhle bola s tými hercami, ona naozaj bola ich dcéra, ona naozaj sa do tej situácie vžila a aj keď plakala, tak vlastne ďalej hrala. Dokonca fixovala pohyby, fixovala konanie, ktoré tam mala. Prišla na pozve, Péťo, pôjdeme si zopakovať texty. Je proste talent. Ta malá si mi našla a pak přivedla jeho. No teda on přivedl ji, ale no vlastne nieco přivedlo je oba. Ja neříkám, že zrovna osud, ale uznej, že nieco takové... Au! To, co jsi mi zmáčkla? Mozek. Já jsem byla překvapená, jak mě to hrozně vtáhlo, mě se jako vrátily všechny ty emoce, já jsem to vůbec nečekala, takže mi se to všechno vrátilo tak ještě nějak asi intenzivněji než jako divákovi, protože jsem to všechno, ten film je prostě sestříhaný a běží tak nějak rychle, já jsem u každé té toho období té ženy jako zůstala trošku dál, říkám si, jo, tak už jsme tam, jako už je ta tchyně hodná, dobře, ale já jsem si ještě prožívala, tak teďka bude chvilku na mě zlá. Vlastně jsem to prožívala hrozně osobně samozřejmě, ale moc se mi teda líbila jak Táňa, tak Eliška, vlastně jsem byla úplně nadšená a jako můžu fakt říct, že se mi to líbilo, jako fakt, fakt se mi to líbilo moc. Co říkal? Že v posteli si byla lepší ty? Jasně. Tak co říkal? Že si tě váží. Přeju mu smrt. Tak bylo to bráno jako komedie, ale nakonec z toho vyplynuly i ty emoce, takže slzička se těžko zadržovala, ale klidně chlapi, ženy. Takže vy i vám ta slzička kápla? Skoro. A co vy? No tak mě určitě kápla slzička, já jsem takový cítě, ale film byl úžasný, jako perfektní, nechybilo tam vůbec nic, bylo tam prostě úplně všechno, byla tam zábava, bylo tam dojetí prostě ohromné, to bylo fakt
Mně se líbil moc. Před chvíličkou jsme to probírali tady s kamarádkou, mně se líbil. Byl to takový víceméně film pro ženy. A byl takový lehký, ale v podstatě ta zápletka nebo ten problém byl, se týkal vlastně dnešní doby a vůbec tak, jako, jak to řešit. Jo, tak jsem se do toho tak cítila, co bych asi dělala. Takže a moc pěkně tam hráli všechny herečky, opravdu i herci. Vzkázala bych divákům, aby se nebáli prožívat emoce, no, aby se nechtěli jenom smát, že se rozhodně zasmějou, ale aby se do toho filmu prostě ponořili a ponořili se do toho příběhu a myslím si, že jako nebudou nějak zklamaní, věřím tomu, že si fakt tam najdou své, prostě prožijou pěkný příběh, no, kde si můžou možná snad třeba přijít i na nějaké poznání, ale to už je takový jako, to už je taková věta, ale já tomu věřím, no. Můžu vás přefiknout? Jo, přesně to bych potřebovala.